Ahoj, Moni. Jelikož máš dneska narozeniny a já přemýšlel, jak ti popřát jinou formou, než ti poslat SMSku nebo ti zavolat, když dneska nejsem v Ulíně, aby to bylo více osobní, tak mě napadlo, že bych mohl nahrát video s přáním, což by mohlo být celkem fajn. Takže, Moni, přeji ti všechno nejlepší. Zdraví, lásku, spokojenost. Přeji ti, ať ti vychází vše, co si v životě přeješ. Přeji ti, ať se ti daří ve focení. Přeji ti, ať makáš, ať pořádně makáš, protože ty máš na to být v tomto oboru dobrá. Přeji ti taky hodně kšeftů a peněz, protože víš, že těch není nikdy dost. A taky ti přeju, ať si v životě šťastná. Seš totiž skvělá ženská, a chci, abys věděla, že pro mě budeš vždycky tou nejdůležitější osobou tady na tomto zasraném světě. A tímto bych ti chtěl popřát všechno nejlepší. Happy birthday!